A jsem tady! Lagi, srnou FPS, fuck you. Jestli to potom... Říkám, říkám. Oh, já se trefím, kam jde? Nem. Kurva, hoši, pojďte už taky něco ale udělat, vole. Tak pojď! Já tam vidím triple! Já jsem mrtvý! Ale pro mě! Já tam nevidím nic! Ačko! Já už tam jdu svoji ultinu, pádím tam už! Na tvoji ultinu ti každý jebe! Mám ještě ghosty! Ne! To piči! Co těch tam je? A jsme piči, Joši! Pojdem, nejsme! Ulti toho! Ježiši! Ty pipe! Já jsem to zachránil! Nebyl jet, ahoj! Zixi! Prvená jí, pojďte! Pojď, ale... Kam jdeš? Co to je? Nějaký Jarvan? Nějaká Jana je tady? Ježiši! Jo, to jsou naši. Jete, proč stahujete? Proč stahujete? Řekněte... Protože mám prno! Protože nemám na to, abych si ten film koupil, vole. Já tam nejdu! Já jdu. I break! Já jdu. Proč ta tureta je pořád? Volej pod... Hello? A jdu běhka to mrdo. Mám stůl. Já mu to fast týl. Rychle, ne, co to bylo normálně? Co to bylo za flash? No. Jsou takové ty useless bronze flashe. Vidíš, jak je úplně bolí hlava. Úplně jsme je vyrektili, jasný. On psá smajlíky! On bude psá smajlíky! A už tu kontrolu její mámy. Vole, mám fotky. Já jsem smurf. Já jsem smurf. Já jdem se, když ho potřebuje. Já jsem pítíčo. Hádat se nebudu. Přiznání. Prej, hádat se nebudu. Už mám 29 FPS jenom! Zabuhovo měl DC! Nezabije ty skrvený a fuck, děláš si p***. Dobrý. Proč je tam ta tureta? Já nevím! Ty vepšou žiju na... Vepšou žiju na čele! Ty ona ještě pořád svůj ta tureta, kámo. Ježiši. What? Jdem hoši. Liny jsou propušované. Na naši stranu! Ryba a fuck! Kuru, pojďte, zapěte ho! Strystáš to očka! Do prděle, no. Tak jsme piči, hoši. Nejsme! Jsme piči! Felixone, pole! Nejsme! Surrender? Frog. To je zasraný. Ryba. Zasrané, zamrdané. Rolexi, co posloucháš na písničkách? Já? Nic. No tak to je dobrý. Protože já taky ne! No, takže máme jen hip, dvě turety dole. 4-14. I give up. Mrda! Crazy. Vole, vy tam fokusujete rybu a tam je Eška ještě. Do piči. Ty krávo. Já ještě spavnu toho medvěda, my jo. My jsme to vyhráli. My jsme to dali. My jsme to vyhráli. Ty vole, co si děláš? Co si děláš? Co si děláš? Co si děláš?